Do dneška nevím, čím to jede, ta věc. Já vím základní věci, ale moc toho nevím. A oni říkali, budeš jezdit na motocyklu, samozřejmě. Říkali, pozor, bude to 500. A já povídám, číslo mě nezajímá. Ale to nebyl vtip ode mě. Já jsem měl tehdy Octavii a když se mě známí ptali, jaký to má v obsah, tak jsem říkal, no 4 lidi, pohodlně. A odvezli mě tedy s těmahle znalostma do Říček, do Orlických hor. A já tam poprvé viděl motorku 500, to tady začíná jedno řídítko, tady končí druhý. A já jsem si ještě říkal, ještě, že to má tu lodičku, že to bude stabilní. A ty scény v celku, kdy není vidět do tváře, kdy jsem měl brýle, kuklu, kombinezu na zip, protože to byl jako moderní farář, který nosil takovýhle ty věci, tak faráře jsem hrál v tom filmu. Tak ty scény v celku měl za mě jezdit voják, jezdec, instruktor, který učil kluky na vojně jezdit. A já měl točit jenom takový ty scény před kamerou. On povídá, sedněte si do té lodičky a prý vás provezu tou vesnicí, abyste viděli, jak ten stroj pracuje. Já si sed, on to vzal, s ničím hnul, to vyrazilo a já jenom viděl z té loďky, jak se na nás řítí samoobsluha. A v poslední momentě, když už jsem se viděl mezi sortimentama, tak on dup někam a já koukám, jeli v obráceně v protisměru. On to obracel smykem. On dojel na křižovatku, zabrzdil za smyk a když byl v tom kýženém směru, přidal plyn a vyrazil. Takže on mě vezl tou vesnicí, takže já jenom viděl. Fara, škola, hřbitov, kravín. Já nevěděl, kde jsme, kudy jedem. Obrovským fofrem nahoru, dolů, doleva, napravo. Pak vyjel nahoru, zastavil. Já se šel převlíct. Ne. Já myslím do toho kostýmu, do té kombinézy, ty brýle a tohle, a že pojedu já. A on si sedl do lodičky a říká mi, klid, je to jednoduchý, máte tam jedničku, pomalu pouštějte spojku, pomalu přidávejte plyn. A já mu říkám, člověče, co mi to vykládáte? Co mi to říkáte? Přece jsem řidič, Hergot. Tak vím, že se pomalu pouští spojka a pomalu přidává plyn. To mi neříkejte. Vy mi řekněte, kde je spojka, kde je plyn. Tak on mě i tohle prozradil. No to nebylo jen tak, to byl armádní motocykl, to taky nemusel prozradit. A neměl prozradit. A já jsem tedy, on si sedl do lodičky a pomalu pustil spojku, pomalu přidám plyn. No, jelo to. Takových 5 metrů to jelo. Pak to i s náma vylítlo z té silnice a najednou horský údolí tady a já jedu dolů. Tak jsem pustil řidička, protože po lukách nejezdím. A on stál v té lodičce, držel ty řidička. Zastavil to. A říkal, já prej vám neřekl, že ta loďka tomu dává faleš. Když chcete jet tam, tak musíte řídit tam. Tak jsem říkal, to jste mi neřekl. Nasedat, jedem. On si sedl, já to namířil tam, tudíž jsem řídil tam. A vletěli jsme do sochy svatého Sebastiána tam. To byl druhý pokus a ke třetímu přijeli dva instruktoři z Rychnova nad Kněžnou. Jeden si sedl do lodičky, jeden za mě na tandem, vedle mě běžel SNB. Tak... Jenomže já ho předjel a vletěl jsem do švestky. Tak 3 pokusy, 3 maléry. Režisér Brynich zakázal další pokus, říkal, nic, všecko budeme řešit střihem. A taky jo, scéna, vycházím z kostela, beru si brýle, zapínám kombinézu, kuklu. Tam je motocykl, motor puštěný, to se třese. Já na to sedám, už jen to mě museli přísát, že se to nerozjede. Sednu, jak dosednu střih, což divák nepozná, a to, co odjíždí, už je ten voják. Takže v tom filmu, to se jmenovalo Neschovávejte se, když prší, všecko, co jezdí, co je v pohybu, je ten voják. Pardon, kromě jediného záběru, jedna scéna je, kdy jedu já. Ano. V jedné scéně jedu, vezu učitelku, to hrála Tvrzníková, sedí v té lodičce, jedu proti kameře do vršku,
Jediná scéna, kterou jsem jel. Ovšem to mě 12 chlapů táhne na laně. Což horší případ se mi stál s Aškenázem, s Ludvíkem, se kterým jsem mluvil u takového stolku o literatuře a on četl ukázky ze své tehdy nové knihy Indiánské léto a taky povídáme a najednou se odevřeli dveře, což jsem zažil po druhý a doufám, že naposled, vešel pán, ale nezhasli kamery, tak jsem si říkal, jde to ven, tak mluvme dál. A ten pán klekl na zem a po čtyřech lezl k nám. A já jsem se díval na Aškenáziho a on ho sledoval a měl takovej výraz, jako kdyby si myslel, když bude nejhůř, bacím ho židlí. A ten člověk přilezl k nám a protože věděl, že záběr je od stolku nahoru, tak vlezl pod stůl, kde nebyl vidět, a do ruky mě vložil papírek a tam bylo napsáno zrychlit. Byl vzkaz od režiséra. Čili za těchto podmínek, za takovýchto partizánských podmínek, kdy vznikal televizní pořad. Takže se nedivte, když mezi Rusálkou a Princem projde pán s prknem. To není režijní nápad, to je nutnost. On jinudy nemohl. Tak proto říkám, že televize je v plenkách už řadu let. A dokud nebude mít svá ohromná studia, jako je má film nebo rozhlas, tak nemůže zaručit dobré programy. Tedy technicky. Umělecky ani potom ne, ale to už není otázka naší televize, ale celosvětové, protože to je opravdu problém celého světa. Televize je obrovský žrout a polikač programů a na celém světě je většina programů slabých. Tak. To asi k té televizi. Já jsem tam zažil moc, já tam zažil různý hrůzy, protože když vypadne text na jevišti, no tak si člověk nějak pomůže, ale v televizi na vás padne skutečná hrůza a tma a nedozírno metafyzické, kdy vás nenapadne nic. Já jsem seděl před kamerou v takovém momentě, to ještě můžu říct. No ne, jestli tam mají materiál. Oni stojí jenom potom. Oni mají spíš ideály, než materiály. Tak já jsem točil takovej kratičkej sketch pro televizi, tedy točil, vysílal se přímo, s Vladimírem Hrubým, kdy dva chlapi spolu sedí u stolu, jeden pozve druhýho, ohromně ho hostí, veliká večeře o několika chodech, mluví do něj, všecko lichotí, má ten druhý neřekne slovo a jí. A celá poenta této naivní anekdoty byla v tom, že ten, který ho pozval, pak říká, já bych potřeboval, aby se o mně zmínil v té a v té souvislosti u vás na ministerstvu. A ten už dojedl poslední chod, upře se říká, jo, ale já už tam půl roku nejsem. Nic víc, naivní anekdotka. A točilo se to v takovém pořadu, kde se rychle pracuje, že tady je písnička, tady tanec, tady sketch, tady písnička, zase tohle. Čili my byli nachystáni s rekvizitami, to byla ohromná večeře. Já jsem hrál tu pantomimickou roli, toho pána, co jí, a Hrubý hrál toho, co mluví. A já, abych to urychlil, tak jsem měl odložený saka, protože tam je vedro jako tady. Příbory v kapsách, večeři na tácu, všecko nachystané. A v té době v Praze v televizi pracovala taková mladá bulharská asistentka režie, která měla sluchátka na uších, jako mají dáme. A tak jakmile na ní někdo promluvil, tak jenom hlídala pokyny z režie, co má být a co tohle. Nervózní, pilná, přičinlivá, fanatická pracovnice. A ta kolem nás lítala, honila to všecko připravit, pozor, tak já jsem, když se to blížilo, už byly titulky, tak jsem vzal ten tác s tou večeří, hodil jsem ho na ten stůl, Hrubý si vzal sako, já sako, příbory tam honem, flašku, všechno podali, já jsem si oblítil sako, dopnul, letím k tomu stolku, dosednu a ta večeře byla pryč. Ta bulhárka v domnění, že to skončilo, ten tác vzala, odnesla, Hrubý, když to viděl, tak utek a já dosed na předprázdný stůl a na mě přijela kamera. A já vysílal pro miliony lidí takovej úsměv, jak... A
A teď jsem prosil Boha, abych si vzpomněl na něco z Erbena aspoň. Abych něco řekl, třeba mateří doušku nebo něco. Nic, absolutní tma. A jenom v tom tichu v dálce bylo slyšet, jak honějí tu Bulharku. A jak na ní řvou, dejte to sem, nebláznit vždycká tohleto. No a pak jí omráčili šprajcem a vzali jí, co dohrálo se to, ale to bylo strašné. Čili to je někdy, když se díváte na televizi, tak nás berte jako hrdiny. Ale ne, ono už se mnohé zlepšilo, tohle bylo. Tohle jsou historky z takových těch prvních dob televize. Vy vidíte, jak dneska už to všechno perfektně jede. Že jo, přijedou z Brna a funguje jim to i v Olomouci. To je fantastický, to je... Já sám, když jsem pozoroval tehdy pražský studio, to v té Vladislavově ulici, to první, a když jsem si řekl, že z toho studia ten obraz vyjde ven, projde střechou a dojde třeba do Nymburka, tak jsem si říkal, no v těchto podmínkách to je zázrak, to není technika. Říkal jsem, televizi má spravovat církev a ne stát. Tak tolik o televizi. Já myslím, že to uzavřu. Já bych ti mohl za televizi, myslím, jenom poděkovat. Za no, radši zaplatit, tak... jak jí má poděkovat. Co? To je všecko tohleto. Oni ti neřekli, že to je brigáda dneska? Ne, to mi neřekli, abych byl vynechal některý věc. To bych byl většinu pohybů vynechal. No, tak na tvoje zdraví a na ne, zdraví humoru. Na zdraví televize. No já na zdraví humoru, tak já bych to tím uzavřel, ať je humor, protože já mám humor rád a já si myslím, že my jako národ máme veliký, veliký smysl pro humor. My ho plodíme jak včely med, jak bourec hedváb. Ovšem je to takový humor, víte, kterým se vždycky jenom bráníme něčemu nebo unikáme nějaké odpovědnosti nebo nějaké skutečné dřině, protože my různými událostmi od Bílé hory až do roku 45. jsme byli vedeni spíš takovému chápání humoru jako k obraně. Humoru, který pak vydal geniálního Švejka. Ale to není, myslím, ten pravý humor. To je takový, to je skutečná obrana. To jsou ty anekdoty šeptané, které si potom Brečnajdrové píšou na manžety. Ale v podstatě nedůvěřujeme humoru. Pořád ho vykazujeme někam na periferii. Říkáme a nakonec trochu humoru, koutek humoru, chvilka humoru. A i při schůzi, všimněte si, když řešíte vážný problém a někdo řekne vtip, který rychleji, přesněji a spravedlivěji nahmátne to jádro problému, které řešíte, tak ho všichni okřiknou. Říkají, hele, nech si ty legrace na přestávku, tady řešíme vážné věci a ty do toho zjistí. A nikdo neokřikne hodinový referát. A ten zdržuje vysloveně často, já neříkám vždycky, ale často. A vtip každý okřikne, nedůvěřujeme humoru, bojíme se ho, bojíme se prohnat takzvaného kladného hrdinu komickou situací. A přitom já myslím, že humor patří do středu života. A všude tam, kde kultura vrcholí, ať už je to Shakespeare, který prokládá své tragédie scénami klaunů a šašků, kdy po filozofickém monologu Hamleta přicházejí skuteční klauni, ať je to Čechov, kde tragiku a komiku nerozpojíte, jako nerozpojíte krev od těla, ať už to je Charlie Chaplin, tento pro mě vrcholný jev tedy, který ve svém díle nahmátl nejcitlivější body celé moderní doby, od Zlaté horečky přes všechny krize a choroby kapitalismu, až po fašismus a hromadné vraždy. Tento clown přišečí z music hallu a z manéže, nikoliv veliký dramatik, tak je mi to důkazem, že humor patří do středu života, mezi jeho nejvážnější obrazy, problémy, tam, že bychom ho měli pustit. Protože humor je vláha, řečeno slovem, snad řeckým, snad latinským, já nevím, mám reálku. A je to vláha, která má být jako krev v těle, všude. A my zatím ty stružky humoru regulujeme a ženeme je tenonkým korítkem mezi suchopáry vědy, politiky, poezie, žurnalismu, já nevím čeho všeho. Ne, ty stružky je nutno rozkopat a zavlažit všecko. Já myslím, že humor je ohromnou zbraní. A proto si píšu do štítu dvě hesla, z nich jedno mi řekl Werich, který říká, humor je boj s lidskou hloupostí. S lidskou hloupostí se nikdy nedá vyhrát, ale nikdy se s ní nesmíme přestat prát. A jiný citát odjinud říká, všude, kde je blbec, je nebezpečno. A tak se snažím prát zbraněmi humoru i s tím blbcem, který je ve mně. Protože v každém z nás je malý, větší nebo takhle veliký blbec.
který se najednou rozroste a najednou zvedne ručičku a hlas a hrozí a já pětkrát za den se přistihnu, že se chovám velmi, velmi nerozumně, protože tohle říkat je snadný, ale chovat se tak je těžší. A tak i vám děkuju za tento večer, za tu chvilku s vámi, jako vždycky v Olomouci a těším se tady vždycky a kdekoliv na shledanou. Na shledanou.